Nice! Dostali jsme hammer. Pojď, Ryder. Ho, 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 rychle, rychle, rychle. Pojď, Ryder, pojď. Omoke, to musíme zvládnout, to musíme dát. Lehneme si a budeme tady neviditelný. What the f? On... Tu lítaj auta a auto jezdí po baráku a v... Tady jsou transformeři normálně. On je ve vězení v autě. Vážně. Já nechci být mrtvej. Jo, tak ty máš jenčí kuklu, kámo. Ty jsi jinak tady to, zabalenej. Nazdrik zdarek lidi, zdraví vás Ryder a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska se nacházíme ve věznici Redwood. Našel jsem si zase nějakou mapu s vězením, protože minulý mapy ohledně vězení vás strašně moc bavily a byl tam velký úspěch. Takže pokud byste chtěli náhodou další díl, tak určitě dejte like. Mě to strašně moc baví a určitě bych si třeba pozval zase někoho. Například Vendaliho, protože s ním je fakt sranda to hrát. A vybereme si asi vězně a třeba příště bychom mohli zkusit dát policistu. Nebo uvidíme, zkuste mi napsat do komentářů, jak byste to chtěli. A dneska si prostě vyzkoušíme den za vězně. Tak jo, vybereme si vězně a jdeme na to. Koukám, že jsou 3 hodiny, takže teďka asi nám neotevřou, bych řekl. Podívám se tady, ty kráso, ale počkej, tam už někdo je venku, tak jakože mohli by mi otevřít. Já tady asi nikoho znát nebudu, co? Nebo je to nějaký Čech, spíš takhle bych se chtěl podívat. Nikdo CZ ani SK tu není. Tak jo, podíváme se tady za tím týpkem. Hele, on by nám mohl pomoct, kdybychom něco pro něj měli. A já přesně vím, co on chce, takže pokud vy tohle to nehrajete, tak nevíte. A já vám ukážu, co pro něj musíte donést. Každopádně nejdřív se musíme dostat odsud. Takže musíme počkat, až nám někdo otevře. Nebo spíš, až bude nějakých 6 ráno. Krásu, zatím bych se na ní mohl dát jednu vtipnou pózu, teda mi fakt rozesmívá vždycky, když takhle sejeme. Hej, hoši, nemám nohy, pomoc. Hej, otevřete, prosím, otevřete. Jaký mi máme všichni stejný číslo? 266-127-0-0? Nebo 9-0? Nějak tak. Nevím, jestli máme stejný číslo, ukažte hoši. Hej, on mi uskočil zrovna, kašleme na to. Budu chodit takhle. Hej, počkej, můžu tady, když se vzdáme? Jo, OK, pomoc! Hoši! Ou! Tak tady to, ne, nemůžeme tam jít, já nechci být zatčen. Půjdeme cvičit, co na to říkáte? Zacvičíme si tady. Pojď. OK. Jdem na to. Zvedám, bench, jedu jak Filip, range. Ty krása, teďka budu mít bicáky. I když jakože nic nedělám, jo? Jenom prostě takhle si tady sedím a mám zvedlý ruce a nohy. Proč má sakra zvedlý nohy? A proč tohle to vypadá jak... No, nebudu to komentovat, jak to vypadá, ale snad nám nějaký bicáky narostou, i když máme jenom takovou divnou pózu a nic neděláme. A můžeme někoho zbít. Hele, já si dám jako, že se vzdávám a jdeme najít tu věc, kterou potřebujeme. Doufám, že mě nikdo nevidí teďka, OK. A běžíme, doufám, že tady bude, ty kráso. Jo, je tady. Oh my god, nesmí nás teďka nikdo vidět. OK, máme kytaru. A teďka můžeme obchodovat s tím týpkem. Od něho bychom měli dostat kladivo. A s tím kladivem tam můžete rozbít šachtu. Takže snad nám to vyjde všechno. A žádnej ten nás tady nezastřelí. Nějaký zlej policista. Ve věznici Redwood? Protože to zní taky tak drsně, ne? Teď by se mi líbilo, kdyby mě tu nechali samotného prostě.
Já půjdu sem, schválně. Prosím, nezabij mě, kámo, já jsem hodnej. On mě chtěl zavřít? Hej. Omg. Docela, já se tady zkusím lehnout. Nebo sedneme si. Sedneme si tady, jo, my můžeme chodit i takhle, když sedíme, jo. Okej. Okay. Takhle budu sedět a budu poslušný vězeň. Když mohl bych takhle jakože nakouknout, ukáž je tu někdo. Hele, ty by se mohli s ním obchodovat. Tak rychle, pojď. Dělej, rychle. Ne, já jsem nechtěl to. Oh my god. Znovu, rychle. Já jsem měl dát, že už to pro něj mám. Dělej rychle. Pojď, kámo. Nice. Dostali jsme hammer. A teďka můžeme zničit tuhle tu šachtu. Pojď, Ryder. Oh, rychle. Já mám tu kytaru v ruce. Lol. Oh my god, to je tak nice. To je super pocit utíkat z vězení. Tady někdo hlídá? Neříkejte mi, že tam někdo hlídá. Já jsem slyšel nějaký skákání a to není pěkný. Čumek, vylezeme a někdo tady bude. OK, nikdo tu není. A jak se můžeme dostat teďka pryč? Můžeme někam přelíst nebo tak? Hele, počkat. Tady se normálně nikdo dostat nemůže, že jo? Takže teďka bychom mohli vylíst tady na ty hradby. Pojď, Rydre, pojď. Obojka, to musíme zvládnout, to musíme dát. A hele, projdeme to, že si lehneme si a budeme tady neviditelný. Tady nás nikdo nesmí vidět, ty kráso. Každopádně nemyslím vůbec správně. Zkusíme vyskočit úplně pryč. Nemůžete tady sprintovat, což je blbý. A koukám, že teďka už jsem jakoby ten zlej, ten špatnej, ten co utekl. Takže teďka už nás normálně můžou zabít. Nemůžou, předtím do nás nemohli střílet, jak chtěli, i když to někdy dělali. A teď musíme najít správnou cestu, ty kráso. Já vůbec nevím, kudy jít. A doufám, že tady venku nepotkáme žádnýho vězně. To by bylo celkem fakt jakože na prd. Prosím, ať tu nikdo není. Hello. Musím jít také po straně. Škoda, že nemůžu sprintovat. Já bych tak rád sprintoval. Nikdo nás doufám nevidí. Já vůbec nevím, kam mám běžet, ty krásu, doufám, že běžím správně. Hele, tady je auto. To je vězeň, omg. Čuska. Ježiš, tam je policajt. Lol. Omg, ne. Já musím být schovaný za stromem. Ne, nejde semka ta policistka. Prosím. A jde pryč. Já nechci zemřít, já jsem zrovna utekl, jsem volný prostě, já nechci zpátky. Myslíte, že bych ji zabil kladivem? Já to asi risknu za chvilku, já prostě budu utíkat, snad WTF, on, tu lítaj auta a auto jezdí po baráku a v... Tady jsou transformeři normálně. Tady jsou transformeři. Běžíme, kašleme na to. Rychle. Jo, tak to auto jinak jezdí. Prosím. Snad jdeme správně. Musíme najít takovej stan. Ježiš, tam je policistka. Nechoď sem. Prosím, doufám, že nás nevidí. Rychle. Jo, tamhle je přesně ten stan, to je ten stan. A tam jsou zbraně. Musíme rychle tam běžet. Pojď, Rydre. Já si radši vezmu do ruky kladivo. Vezmeme si kladivo. A běžíme. Oh yeah.
Tak jo, hele, čus. Můžeme se oblíct, nebo ne? Jo, to můžeme jenom za robuxy. Ale zbraň bychom si měli normálně... Aha, tady to jenom za ty robuxy. OK. Počkat, AKčko si můžeme vzít. Nice, takže tyhle ty zbraně si můžeme vzít a tyhle ty jsou za robuxy, OK. Určitě si plánuju nabít ty robuxy, protože si pak chci koupit jeden takový modpack, v uvozovkách modpack, který chci natáčet. A ten je jakože fakt super, takže... OK, máme AKčko, nice. Takže teďka jsme uprchlíci a vlastně když umřeme, tak bychom si měli spavnout tady. Teda aspoň doufám, že se spavneme tady. A můžeme si dát teďka auto, oh yeah, autíčko, ty kráso. Ale já chci řídit. Oh my god, já jsem chtěl řídit. OK, můžeme řídit. Nice. Tady to auto nemá zas tak dobrý zatáčení, ale máme aspoň něco pojízdného, takže super. A to AKčko, jak mi kouká tady z toho auta, to je docela vtipný. I když my asi teďka nevyjedeme, co? OK, tak budeme muset jít ven. Já bych chtěl nějaký lepší auto, hele. To červený by se mi hodil, to bude určitě jezdit líp. Tak se půjdeme podívat tam. A doufám, že to je teda tak, jak jsem říkal, že když náš policisti teďka zabijou, tak se spawneme tam v tom stanu. Počkat, co ještě máme za zbraně? Oh, brokovnici. Počkat, někdo tu po mě střílí už. Já ho nevidím. On je někdo v baráku někde? Hele, tady už by někde mělo být to auto, ne? Můžeme jít normálně jakože do baráku? Halo? OK. A můžeme vylíst? Nice, jo, tak to je dobrý. Taký schovky tady prostě. Ale WTF? Co to je prostě za auto? To je fakt hrozně divný auto. WTF? Hej kámo, co po mě střílíš, OMG? Jako tady ty zbraně nevydávají zvuky? Jsou nějaký potichý zbraně, ty krása toto. Jo, počkat, ale nám se mine tady zásobník. V té minulý věznici se to prostě dalo normálně pořád nabíjet. A tady to nejde. Ty můžu si normálně... WTF? Já chci normální auto. Tak nic, no. Prostě tady ty auta jsou nějaký po... Tady jsou prostě jenom dveře. Já chci auto, hej. Hoši, nechte mě. Já jsem hodnej občan, já jezdím v autě. Sakra, no zase nechal tu dodávku. Ježišmarja, tady to auto je strašný. OK, běžíme si pro dodávku. Sakra, neměl jsem urážet to modrý auto. To bylo tak super. Lepší než tohle sto. Takej transformer tam. Chtěl bych docela zajet za nima a nějaký vězně tam zabít. Počkáme tam u věznice a uvidíme, jestli vylezou ven. Tak jo, půjdeme si pro auto. Hodně to tady buguje. Nebo nevím, co se to děje, ale teď je to z toho auta jenom kolo. No ty kráso. Jakože dobrá sranda tady, no. Věznice Redwood se nezdá. Tak jo, nastoupíme do auta. A ne, prosím, nesmím tam za... Ne, OK, jedeme, pohoda. Tak jo, i když to trošku drncá, little bit shaky, ale nevadí, jedeme. Doufám, že můžeme jet tady na tuhle cestu. OK. Jsme teďka v lesích a jedeme do věznice Redwood. Tahle ta drsná věznice se nedá jen tak pokořit. WTF, to co jsem řekl. Každopádně uvidíme, kudy se tu dá dostat, jestli to jsou nějaký cesty.
Tudy to asi nepůjde, co? Je tu kamera, hej! Uj! Vám tady zatancuju, počkejte. Ne, to jsem nechtěl zavřít. Takhle, takový postižený vězeň prostě by tam přijel. Hej, zabiju vás. Co tady ještě můžeme dělat? Jo, aha, když... Můžu si lehnout? Asi ne, co? Ani sednout... Jo, sednout si můžeme ze zbraní. Počkat, lehnout si můžeme, ale sednout si ne, tak co nemůžeme? Vzdávat se, jo, aha. Nevím, proč jsem si myslel, že to je lehnout, když tady je napsáno vzdávat se. Počkat, někdo už jde, nějaký vězeň, můžeme střílet přes to, přes plot? Asi nemůžeme střílet přes plot. Pojď ven, rozdáme si to, pojď. A přes to sklo můžeme? Ani přes sklo nemůžeme. OK. Mě by zajímalo, jestli se... Oh, on umřel. Nice. Super kámo, nice. Jde nepřepadnout věznici. Proč mi vystřílí vězni? My jsme to tady nějak zabrali. Počkat, podíváme si, jestli to jsou nějaký policisti. 1, 2, 3, 4. Aha. Ty kráso, tak tady už to všichni opustili. Hele, jo, tak bychom to tu jinak ovládli. Tak to je super, no. Poprvé se tady napojím, ty kráso, a hnedka tady ovládneme celou věznici. OK, proč ne? Jakože, nice. Podíváme se, tady ještě ta kytara. Škoda, že se tady dá zahrát basket, normálně bych se tady zahrál basket teďka. Počkej, tu je ta kytara, jo, je tam normálně ta kytara, takže vždycky, když budete chtít utíct, tak se zadíte tam pro tu kytaru. A my jsme teďka jakoby uprchlíci, takže super, takže zkusíme se nějak zabít, jestli nás to spawne tam, ale mělo by. Podíváme se tady, hele, půjdeme na pás s AKčkem, zaběháme si. OK, stačilo by. Hele, tamhle nějaký vězeň, jdem po něm, teda vězeň, policista. OK, oni ho tu hnedka rozstřílí. Oni by se měli spawnovat tady, ne? Jo, tamhle, počkáme tu, až vyleze a rozstřílíme ho. Pojď, kámo. Ježíš! Oh my god, no! Oh my god, ne. Nice, díky hoši, mě zachránili. Oni mě normálně zachránili. On mi dal paralyzérem, nejspíš. Nice. Aspoň na tom týpkovi máme asist, nevím, jestli jsme ho zabili my, ale určitě jsem ho trefil. Ty kráso, tak teď jsem to měl jakože ochlup. Já nevím, jestli mě normálně můžou zatknout, jako by měli by ne. Když mi na mé paralyzére a pak mi dá pouta, tak by to... Vt? Kdo ho rozstřílel? Zajímavý. Oši. Otevřete. Jak se tam dostal? Já chci jít k němu. Prostě jak tu všichni běhají se zbraněma, tedy už snad nikdo není bez ze zbraní, ne? Lol, ale počkat, už se připojili policisti a je jich tady 2, 4, 6, 7 policajtů. Oh. Takže teďka můžeme vyzkoušet to, jestli když umřeme, jestli nás to spawne tam, anebo tady. Ne. Žádný takový, kamaráde. Vůbec nezkoušej tohle na mě. Jak běžel s těma poutama, prostě ne. Hele, můžeme jít cvičit s AKčkem? Co myslíte? Ale jo, dá se to, pohoda. A můžeme jí střílet, OK. Počkat, zkusíme někoho zabít tady odsud. Tak, přebijeme. Je tamhle nějaký policajt. Jo, ale buď jsme ho zabili my, nebo ten týpek, ale střílel jsem každopádně po něm. Hustý jako. Hele, my když máme vlastně hammer, jakoby kladivo, takže bychom normálně mohli odsud utéct, i kdyby nás teďka zamknuli tady. Čus, ale můžeme zabít vězně? Nevím, jsem si jistý, ale nemůžeme, OK. Škoda. Vězně bych rád zabil a tebe taky nemůžeme. Ale tebe bych ani nezabil, kamaráde, protože ty jsi mi pomohl. Podíváme se, jestli můžeme rozstřílet tady tu šachtu. A to asi nepůjde, hele.
OK, jde to jenom tím hammerem. Jo, jde to jenom tím. OK. A kytarou někoho umlátit? To taky nejde. Zkusíme si vzít teďka brokovnici. Nabijeme si radši AKčko. Vezmeme si brokovnici a jdem na to. Lol. Ale jako, já si myslím, že už jsme to ovládnuli tady. On je ve vězení v autě. Vážně. Oni tu přijeli prostě v těch dodávkách, ne? Čů, Zoši. Jak se vám tu jezdí? Jo. Dobrý, jsme na autě. Já si lehnu na autě prostě. Ne, kámo, já si chci lehnout. Počkat, počkat. Oh shit, zabijte ho. Oh, já nechci být mrtvej. Jo, tak ty máš nějaký kuklu, kámo. Ty jsi jinak tady to, zabalenej. Jo. On se otočil. Já si lehnu, já si chci lehnout. What? Já nechci být v autě. OK. Jsme ve věznici v dodávce. Ne. Prosím. Kde jsou ty vězni? Oh shit, holy. Dobrý, je mrtvej. Z brokovnice tady můžeme spamovat, což pro některý je to dobrý, pro některý ne. Co si na to potrpí, na ty zbraně, jakože prostě, že to musí fakt přebít. Dohažiši, ale dobrý, on po nás tak, jakože jenom tak skákal. Jak to, že umřel? Kdo ho zabil? On ho umlátil kladivem? Pojď sem. Můžeme ho umlátit, můžeme umlátit kladivem normálně. Pojď sem, zbiju tě kladivem. Jak mu spadly ty vlasy, ne? Okej, počkat. Proč tu jezdí neviditelný? Tam není... On leží! Já jsem ho viděl, on leží v tom autě. On tam leží dole prostě a jezdí. Tak to je hustá taktika. Prostě takhle vás nikdo nepozná, že jste v tom autě. Určitě ne zepředu jako. Kamo, ne. Já chtěl zajít do bezpečí prostě a nic. Tak jo. Já bych to tady ukončil pro dnešek. Doufám, že se vám to líbilo. Že pro některý, kdo tu neznáte, tak aspoň se vám pomohl. A pokud byste chtěli další díl, buď abych našel nějakou jinou věznici, což nevím, jestli tady nějaká jiná ještě je, anebo abychom si zahráli prostě tuhle, ale s někým jiným, tak určitě nezapomeňte dát like. A u dalšího videa čus.